Často teď slyším názor, že by začátečník měl cvičit stejně jako pokročilý, že na něj platí stejné principy a tak dále. Já vám na to zkusím říct svůj názor a třeba to někomu pomůže v jeho cestě, ale nezapomeňte na to, že to, že někdo cvičí třeba 4 roky, tak ještě neznamená, že je pokročilý. Je těžké definovat, kdo je vlastně začátečník a jak dlouho, protože můžeme mít jedince, který cvičí 4-5 let, ale neudělal skoro žádný progres, nenabral svaly, nezesílil, neumí základy, nad cvičením nepřemýšlí, a pak tu budeme mít jedince, který cvičí půl roku, rok, ale nabral hodně svalů, zesílil, nad cvičením přemýšlí, má základy a posouvá se. Začátečníkům bych určitě doporučil kvalitního trenéra, protože jim ušetří spoustu času a peněz, ale trenér má své místo určitě i u pokročilých jedinců a i tam může mít velký přínos. Na začátku je důležité si vyhodnotit, zda jsem v životě vůbec dělal nějaké sporty, zda jsem chodil do nějakého oddílu a tak dále. Celkově jde o aktivní život. Pokud už mám za sebou nějaký sport a udržu se v kondici, tak mi cvičení půjde ze začátku daleko lépe, protože budu mít nejspíš lepší pohybovou inteligenci a orientaci v prostoru. Lépe se tedy budu učit náročnější cviky a tělo bude i lépe adaptované na pohyb. V praxi bych se tedy mohl učit hnedka na začátku náročnější cviky, jako jsou dřepy s činkou, bench press, mrtvý tah, přítahy, kliky na bradlech a tak dále. Co se týče těch základních cviků, tak bych se ze začátku určitě učil tu základní verzi. To znamená dřep high bar, bench press se středně širokým úchopem a mrtvolu klasiku. A to proto, protože se jedná o technicky jednodušší varianty a určitě je dobrý umět základ. Po nějaké době bych zvolil jinou variantu, pokud vyhodnotím, že mi to antropometricky nesedí. Ze začátku bych měl prioritu techniku a progresivní přetížení bych neřešil. To bych řešil až v moment, kdy si budou technikou zcela jistý. Motorické učení je důležité a má svůj čas. Určitě bych taky vyhodnotil, jak jsem na tom s mobilitou, protože pokud na tom bude mizerně, tak nebudu schopen udělat třeba dřep nebo další složitější cviky. Bude tedy vhodné nejdříve zlepšit mobilitu a cvik si upravit tak, abych ho byl schopen vykonávat. Takže pokud neudělám klasický dřep s činkou, tak bude dobré dělat třeba dřepy na nějaký vyšší box, a postupně si budeme ten rozsah pohybu zvyšovat, jak se nám bude lepšit mobilita. Můžu třeba použít i safety bar činku, která nám snižuje nároky na mobilitu vršku těla. No a mrtvý tah můžu jet strap bar činkou, anebo můžu jet mrtvý tah z nějakých nižších boxů. Samozřejmě, že pokud má jedinec nadváhu, tak nemůžu dělat většinu cviků s vlastní vahou. Proto bude daleko lepší využívat externí zátěž. Efektivní rozcvička je velmi důležitá, protože nám pomůže zlepšit výkon a může snížit riziko nějakého zranění. Pomůže nám i lépe se dostat do nějakého pohybového vzoru. Samozřejmě bude záležet i na tom, jaké vykonáváme zaměstnání. Pokud sedím půl dne v práci nebo ve škole, tak ta rozcvička bude jiná, než když mám fyzicky náročnou práci. Určitě bude záležet i na našem věku a zdravotním stavu. Pokud máme nějaká omezení, tak nejspíš nebude stačit se na dřep rozcvičovat pouze dřepem. Obecně to může být tak, ale nemusí to platit vždy, že čím jsem starší nebo zkušenější, tak ta rozcvička bude delší a sofistikovanější, pokud bereme v potaz, že budeme zvedat nějaké velké váhy. Začátečník nepotřebuje nějaký složitý tréninkový plán. A čím je člověk zkušenější, tím bude tréninkový program složitější. Začátečník bude benefitovat z klasické lineární periodizace a zlepšovat se bude z tréninku na trénink. Rozhodně bych ale nějaký plán měl. Není nutné v tréninku mít spoustu cviků, stačí mít klidně jenom 3-4, ale samozřejmě bude záležet na tréninkové frekvenci. Trénink by se měl skládat hlavně ze základních cviků, jako je dřep, bench, přítah velké činky v předklonu, schyb, kliky na bradlech a tak dále. Pokud nám to samozřejmě náš stav umožní. Izolované cviky, stroje a kladky spíše v menšině. Začátečník nemusí cvičit svaly izolovaně, jelikož mu celé tělo poroste i ze základních cviků a třeba biceps a triceps mu vyroste z přítahu nebo bench pressu. Izolovanější cviky, stroje a kladky můžeme využívat spíše v pokročilejším stádiu a naopak základní cviky s volnou vahou mohou jít stranou, pokud nám jde hlavně o hypertrofii.
protože se na sval musíme zaměřovat už více specificky, pokud se chceme zlepšit. Co se týče tréninkového splitu, tak bych volil full body nebo jinou variantu spodek, vršek a tak dále, kde procvičíme každý sval alespoň dvakrát týdně. Vyšší frekvence nám i umožní lépe pracovat s technikou u určitého cviku. U pokročilejších to může být složitější a bude záležet na spoustě faktorech, ale i zde se jeví vyšší tréninková frekvence jako výhodná. Vyhnul bych se i různým intenzifikačním metodám, jako jsou drop sety, gigantické série, super série a tak dále. Většina těchto metod je zbytečná i u pokročilých a žádné extra benefity nemají. Začátečník by měl mít vysoký tréninkový objem. To znamená, že za týden na svalovou partii udělá klidně 20 až 30 pracovních sérií. Začátečník totiž neumí většinou cvičit opravdu do selhání, má špatnou koordinaci a nedokáže zapojit dostatek vysokoprahových motorických jednotek, protože nedokáže cvičit tak kvalitně a s vysokou váhou jako pokročilý. Začátečník tedy nebude mít takový problém s únavou jako pokročilý. Vysokoprahové motorické jednotky řídí velká a silná svalová vlákna, která produkují velkou sílu. A nízkoprahové motorické jednotky řídí malá a slabá svalová vlákna, která produkují pouze malou sílu. Pokud chceme aktivovat vysokoprahové motorické jednotky, musíme cvičit s vysokou intenzitou cca kolem 75 až 100% z našeho maxima a s nižším počtem opakování. Nebo s vysokým počtem opakování a nízkou intenzitou kolem 30 až 40% z maxima, ale do svalového selhání. Jen se aktivují až těsně před selháním. Z toho vyplývá, že by pokročilý měl na svalovou partii vykonat za týden méně pracovních sérií. Efektivní budou už pouze 4 pracovní série za týden. Nově se ale ukazuje, že i pokročilý jedinec může benefitovat z vysokého objemu, klidně 10 až 40 sérií. Bude ale záležet i na dalších proměnách a výzkum ještě není zcela jasný. Bral bych to teda hodně s rezervou. To však platilo pro hypertrofii. Pokud nám jde primárně o sílu, tak těch pracovních sérií je daleko méně. Bude nejspíš stačit pouze 1 až 5 sérií týdně. Pokud nám jde primárně o svalový růst, bude nejspíš skoro jedno, kolik opakování uděláme. Je ale nutné se přiblížit k selhání. Můžeme se tedy pohybovat ve škále od 6 do 30 opakování. U základních komplexních cviků bych ale určitě nedělal více jak 10 opakování, spíše maximálně 6. Jednokloubové izolované cviky bych vykonával od 6 do 15 opakování. Je nutné podotknout, že vyšší počet opakování do selhání způsobí větší svalovou únavu a následná regenerace bude delší. S nižším počtem opakování a vysokou intenzitou budete zotaveni rychleji. Vyšší počet opakování může být i časově zdlouhavý, takže to nemusí být praktické. Začátečník by tedy mohl pracovat v rozmezí od 6 do 15 opakování, co se týče svalové hypertrofie. Začátečník nebude schopen pracovat s ukazateli vnímané námahy, jako je RIR nebo RPE. Jít opravdu do selhání nebo blízko k selhání bude ze začátku náročné, protože bude mít nízký prach bolesti a bude se třeba bát. Je potřeba to tedy trénovat. Pokud nám jde o hypertrofii, bude nutné trénovat do selhání nebo blízko k selhání. Ukazuje se, že začátečník by měl benefitovat více z tréninku velmi blízko k selhání, RIR 1 až 2, než z tréninku, kde by měl několik opakování v rezervě, RIR 3 až 4. Pokročilý by naopak měl benefitovat více z tréninku, kdy bude dále od selhání než ze samotného selhání. Jeho série je totiž efektivnější a pracuje s daleko vyšší intenzitou. Z úplného selhání by měl velkou únavu a mohl se třeba zranit. Toto je samozřejmě komplikované a lze to v rámci periodizace cyklovat. Teorie efektivních opakování nemusí být tak přesná, jak se zdá, a je velmi zjednodušená. Stimul v rámci hypertrofie nám nemusí přinést pouze 5 posledních opakování, jak je zde prezentováno, a všechna ostatní opakování jsou zbytečná. Nějaký stimul nám může přinést i trénink, kdy máme 6, 8 nebo dokonce 22 opakování v rezervě. Těch 22 bych bral ale s rezervou. Úplné selhání tedy nemusí být nic magického a může být někdy spíše i na škodu. Ono stále chodit do selhání je i fyzicky a psychicky velmi náročné. Pokud bychom tedy nechtěli jít do úplného selhání, budeme muset zvýšit tréninkový objem a výsledky by měly být podobné.
V praxi to můžeme využít u komplexních cviků, kdy nechceme jít do selhání nebo v tréninku starších jedinců nebo u jedinců s nějakým omezením a tak dále. U síly se tyto principy liší a do selhání nechodíme.